Petra Kruntorádová, Monika Valentová a pravý domácí časopis Uvádí. Dobrý den, jsem moc ráda, že v dnešních rozhovorech s lidmi můžu přivítat úplně nejmladšího hosta, kterým je Martin Kadlec. Ahoj, Martine. Dobrý den. Ahoj. Martine, prosím tě, ono tě spousta lidí zná, protože ty už seš taková vlastně docela hvězda Facebooku a internetu a tak. A ty už si těch rozhovorů dělal hodně. Já už úplně vidím, že ty už... Po dlouhý době zase v televizi. A těšil ses? Tak to jsem ráda. Tak já se teď budu na něco ptát a když to bude třeba hloupá otázka, která tě nebaví, nebo máš pocit, že nemá smysl, tak mi to klidně řekni, jo? Tak mám říct třeba další otázku. Tak, to je, jo, přesně tak. Nebo další. A jestli to budeš říkat takhle 10krát za sebou, tak budu vědět, že je to úplně všechno v pytli. Prosím tě, jak říkám, spousta lidí tě zná, ale ne spousta všichni. Lidí taky ne, přesně tak. Tak jestli bys byl tak moc hodnej a řekl o sobě něco těm, co tě třeba teď vidí opravdu úplně poprvé, jestli by ses mohl představit podle sebe. Co je důležitý na tobě? Je na mě důležitý to, že já mám vlastně delší potřebu ráno, i když jdu spát, takže nemůžu hnedka, když jdu spát vlastně hnedka jenom oblíct se a vyčistit zuby a hnedka usnout do postele. Já se musím ještě namazat. Já se taky někdy namažu večer. A taky si musím dát do očí, protože mě... Ne, krémama, viď? Krémama jo, se mažeš. Musím si namazat krémama, musím si dát i do očí takovou mastičku, vlastně, protože mě se nedozavírají ty oči a ta kůže mi ty oči stahuje úplně dolů. Aha, a co to máš s tou kůží? Mám s tou kůží vlastně takové kožní onemocnění, které se jmenuje ichtyóza. Aha. Je to podle latinského názvu ichthys, co znamená vlastně ryba. A latinsky. Proto ty máš ty ryby na tom triku. A vlastně my máme takovou kůži, že to vypadá trošku jak rybí šupiny. Tak proto, a tím, co mají ichtyózu, říkáme ichtýlci. Takže ty jsi taky ichtýlek. A když ještě... Tě nejsou namazaný, tak jim říkáme sušenky, protože jsou takový suchý, jak sušenky. A ty jsi teď v jaký fázi? Teď jsi ve fázi sušenky nebo ichtýlka? Jak se teď cítíš třeba? Potřebuješ se už trošku namazat? Když už jsem namazaný, tak říkám, že jsme ve fázi rybičky. Takže teď jsi ve fázi rybičky? Něco mezi sušenkou a rybičkou. Jo, takže... Rybička ve tvaru sušenky. Jasně. Nebo sušenka ve tvaru rybičky. Hele, jak se s tou ichtyózou žije? Dá se s ní žít jako v normálně. Ale když jsou velké vedra a hodně paří slunce, tak se musíme před tím sluncem schovávat. Protože ta kůže je taková silná. Jo, a tehdy můžeme ledat tak maximálně do bazénu. Do bazénu můžeš teda. Jo, ale my to se nehodí tu vodu až tak ohřívat úplně, my ji potřebujeme chladnou, když jsou ty horka, takže tehdy nemůžeme ani do výřivky. Takže my vlastně výřivka je pro nás vlastně close. Jo, jasně, tabu. Takže musíš se hodně často mazat, viď? Ráno, večer, pak i během dne. Je to hodně velká otrava? Záleží podle toho, co děláš. A co u toho děláš? Já si můžu dělat cokoliv, ale umazání. Ale když třeba je den a já si někdy potřebuji namazat, tak namažu většinou to, co je vidět, takže ruce, když mám krátký rukavce, tak celý ruce, obličej, krk. A když mám i kraťasy, tak i trošku nohy tam, kde... Hele, a maminka mi říkala, že třeba ráno, když se probudíš, takže to trvá tak hodinu a půl, vlastně, ta celá péče o tu tvojí takže kůži. Takže já nemůžu jenom... Tu hodinu a půl? Mažu se? Co si jakože pomáháš mámě? Já myslela, že třeba sedíš a já nevím. Sedím a máma mě maže. A když mi řekne, abych jí třeba
natáhl nohu, tak ji natáhnu. Jasně, čili ty se musíš soustředit na to mazání. Když se jí mám otočit třeba na jiný směr, tak se otočím na jiný směr. Na jiný směr, tamhle ty se díváš často, protože tam stojí maminka, viď? Teda sedí maminka. Mm. Tak proto to já jenom, abych vysvětlila divákům, proč se Martínek tak často dívá tímhle tím směrem. Martine, ty chodíš na besedy do škol taky? Jo, dělám tam besedy, aby, nebo takovou spíš osvětu. Ano. Že vlastně já dělám vlastně takovou osvětu, protože ta osvěta je hodně potřebná, protože některý jeho ichtýlka třeba za to, že vypadá jinak, že má jinou kůži, třeba schopou na záchodě. Nebo opravdu, může... to se stalo. To se někomu stalo, koho znáš? Často se ichtýlkům stává, že šikanujou ve školách, protože má jinou kůži, ale to by se nemělo dělat, protože ichtýlci mají jinou kůži, ale zevnitř jsou úplně stejní jak oni. Hmm. Takže jsou vlastně jenom lidé, kteří mají trošku odlišnou kůži. No a co? Ano. A prosím tě, na co se ty děti třeba nejčastěji tě ptají, když do té školy přijdeš a teď těm dětem vysvětluješ, co to máš? Ptají se mě na ty věci o tom, co to mám z kůži a tak. Mm-hmm. A bojí se třeba, že by to od tebe mohli chytit? Mm-hmm, ale já jim pak musím vysvětlovat, že to není a není a není a není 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 a není a není chytlavý. Chytlavý, takže nakažlivý, že to prostě chytit nemůžu. Toho se teda, ty jsi to teď zopakoval tak naléhavě, že toho se asi bojí nejvíc možná ty lidi, ne? Že by to chytli. Toho se asi bojí, viď, nejčastějiš. Mm-hmm. A co je ještě zajímá ty děti? Třeba o tom, jak, co to mám z kůží. Mm-hmm, jasně, jasně. Hele, vy se učíte s mámou doma, že jo? Vy máte, jo. Ty vlastně máš školu doma. Mám domácí vzdělávání, protože kdybych chodil do školy, tak bych nestihl úplně skoro všechno, tak, protože bych se musel furt každou hodinu mazat. Vidím, že vysvětlovat a není chytlavý a mazat, že to jsou takový klíčový slova, vy. Hele, a dá se vůbec při tom mazání, třeba když maminka říká, že občas musíš být dlouho ve vaně, aby se ta kůže odmočila. Jo, aby se jako, aby změkla, tak já si v tu dobu třeba hraju dlouho chvíli, ale pak máma přijde s takovým pelníkem, takovým hrubým sklem. Víte, takový to, ty malý hrbolky jsou, ano, že jsou ano, na tom skle. Ano, takový ten skleněný pilník. Takový skleněný pilník, jako jsou pilníky na nechty. Ano. Tak něco v tom způsobě, akorát, že je to skleněný a je to na tělo. A tím tě maminka jako obrousí? Obrousí a pak... Ale takže my máme ve vaně vždycky v té vodě plave hodně, hodně, hodně kůže. To věřím. Tak, a bolí to, Martine? Bolí to obrušování? Ne, nebolí, protože já ji mám tak hrubou a navrstvenou, že to ani nebolí. Mm-hmm. Zatímco, kdybyste se očočkovala, tak byste měla všude úplně krev. No to je pravda, že já se vlastně takhle pilovat nemůžu. Vy. Máma to jednou zkoušela na akné, takže si to musela zkusit zapudrovat. Jo, maminka to zkoušela na sebe, ten pilník, na akné. Někde si přečetla, že je to na to dobrý a naopak z ní to udělal takový trošku červenou paní. To věřím. Nebo jak bych to mohl shrnout krvavou Mary trošku pomalu. Prosím tě, Martine, vidíš na té ichtyóze, na tom, jak vypadá tvoje kůže, vidíš na tom něco dobrýho? Má to něco dobrýho? Vidím na tom výhodu, že když se prostě zraním, nebo škrábnu, nebo seknu nožem trošku, tak mě to zaroste rychlejc než vám. Mm-hmm. Takže já na to zkrátka nemusím čekat, protože když se druhý den zbudím, tak vidím, proč je to menší provoát. Mm-hmm. Ale taky to má nějaké nevýhody. Ano. Mně se objevují, když jsem hodně suchý, tak se mi objevují různé takové prasklinky na kůži, krvavé trošku, kterým se říká ragáda. Takže není to vlastně, že se nějak zraníš, ale je to objeví se to samo od sebe. Ví? A to nesroste hned tak rychle, to růstá díl. Hele, a Martine, co by si přál? Teď jako do toho, jak takhle s mámou žijete, jak se doma učíte. Přál bych si, aby každý den tolik nepařilo slunce.
Jasně, pro tebe vlastně sluníčko. Jo, protože já si to pak nemůžu užívat a mám pak víc zážitku spíš ze zimy než z jara léta. Martinku, já jsem někde slyšela, že umíš meditovat. Jo? Je to pravda? Protože já to třeba neumím. Ale nelevitu úplně. Ne, že bych se najednou úplně vznesl. Nelevitovat. Ale trošku se vzneseš, jo, přitom. Ne. Ale, no a meditovat, co to vlastně je? Co to děláš? Meditovat je, že se vlastně ponoříš hluboko do svý duše a vlastně se díváš, co se děje v tvý duši tu dobu. A dozvěděl jsi se něco zajímavého o té své duši? Dozvěděl jsem se, že moje duše je taky zarostlá od kůže. Opravdu? A jak se má ta tvoje duše? Fakt? Na jedničku? Takže si s ní rád povídáš? Jo, rád. A to si neřek úplně nadšeně. Rád si s ní povídám. A ty medituješ jak často, nebo jak jsi se k tomu vůbec dostal? Máma mi jednou poslala do e-mailu vlastně meditace od Terezy Kramerové, já to si to často pouštím uspaní, protože mi to hodně pomáhá. Já jsem jedno párkrát už usnul uprostřed té meditace, ale to se stane fakt někdy. Moc často fakt ne. To je super. To zkusím, protože já často nemůžu usnout, tak by mi to možná mohlo pomoct. Já usnu asi tak v půlnoci. Jo, no to já někdy ještě později. Prosím tě, Martine, tady takhle se na tebe teď dívají lidi nějaký. Kdyby jsi jim něco chtěl říct důležitýho? Jako teď ty můžeš jim říct, to už je jedno, jestli o sobě, o ichtyóze. Já nevím, co považuješ za důležitý těm lidem říct? Řekl bych jim, že když se na to dívá třeba rodiče s dětmama, že jim neradím jim, aby šikanovali ichtýlky. Protože pak by měli hodně, ale hodně velký problém. Martine, super, děkuju. A jsem moc ráda, že jsi ani jednou neřekl další otázka. To mě spadl kámen ze srdce, jsem se toho trošičku bála. Ne, furt jsem ne... Zatím jsem ani jednou řekl další. Neřek, no. A to je pro mě velká čest, protože jsem se bála, že spoustu otázek už ti lidi dávali a tak. Hele, teď jenom... Hele, dávali, ale ty, co mě ještě neznají, tak... Tak je dobrý to opakovat, jo, tak je dobrý to opakovat. To je super. To je super, že jste se s mámou takhle našli, protože děláte pro ichtýlky hrozně moc, viď? Tak jo. Martine, hele, děkuju ti moc krát za to, že jsi přišel. A můžu ještě něco říct? Můžeš. Chtěl bych říct, že když jsem byl malý, tak jsem vlastně v Motole chytl mrsu. Co jsi chytl? Mrsu. Mrsu? Co to je mrsa? Nevím, jak bych to měl shrnout. Ano. Ale prostě jsem chytl mrsu v Motole. Ano. A vlastně oni a starý lidi a malý miminka na to často umírají, a takže mě dali vlastně do dětského domova na to umřít, ale já jsem si ten život prostě na zemi vybojoval. Martine, já mám chuť dát pusu, kdyby tady nerachtala mikrofon. Furt mám mrsu v sobě. Furt tu mrsu mám v sobě. A někdy vyleze na povrch tím, že se to projeví jako zánět kůže. Jasně. Víš, co někdy pomáhá? Můžeš to zkusit, já nevím. Ale někdy tu mrsu namalovat, pak ji roztrhat a spláchnout třeba do záchodu nebo zapálit. To někdy fakt pomáhá. Jo, že ji namaluješ a... Namaluješ, pak to roztrháš. Namaluješ, pak to napíš třeba na kříž ze dřeva a pak to zapíchneš třeba do ohně a pak to spálíš. Jo, to je ještě lepší. Tak jo, tak já ti přeju. Že to nakreslíš nějak hodně strašidelně třeba. No, tak jak si ji představuješ prostě, tu mrsu? Já si představuji jak otravnou postavu se špičatýma zubama. Fuj, tak ji spal. Která jo? Má frňák větší než blk. Ježišmarja. Já si ji snad taky budu muset namalovat teď, jak si ji vylíčil. Martine, moc ti děkuju, že jsi přišel. A už ji má větší než slon. Tu mrsu? Tak jo, tak my si asi budeme povídat ještě chvilku dál. To byl Martin Kadlec a já jsem moc ráda, že si, Martine, přišel do rozhovorů s lidmi. Moc si toho vážím, jsi super kluk. Já si vážím zase toho, že jsi nám pomohla v osvětě, že můžeme díky vám rozšířit vlastně tu osvětu ichtyóze a mít menší problémy se šikanama a tak. Jo, a já ti musím dát pusu aspoň na čelo, jo. Cizí teta, víč. Doufám, že to má ten smazatelný. Turtěnku?
Mám. Bez bab. Protože mě ten bordílek až tak nejde dobře z kůže. Jo, takhle, ježiš, ale nemáš tam nic vědět. Ne, fakt jsem se ti neobtiskla. Děkuji ti, Martine.